Máte rádi cestování časem? Tak si představte hru, kde zažijete přežívání s dinosaury, gladiátorský souboje, středověký bitvy, moderní bitvy, dobývání vesmíru a spoustu dalšího. Dámy a pánové, tohle je hra Grand Emprise Time Travel Survival a podívejte se, jak nádherně to vypadá. A to intro nebyl žádnej clickbait. Budeme cestovat časem, budeme přežívat, ale nechte mě si vychutnat, jak úžasně to vypadá, protože tohle snad ani není možný. Začneme tím, že tady máme sebrat tenhle ten device, který nám podle mě bude pomáhat cestovat časem, jenomže to zařízení je rozbitý. To znamená, že my tady budeme muset splnit nějaký úkoly, aby jsme ho opravili. No a začneme tím, že tady máme pozbírat někde nějaký šutr na pláži, který absolutně nevypadá jako itemy, ale prostě válí se šutr, vy ho seberete a máte ho v inventáři. Na tuto tu hru jsem se extrémně těšil. A teď už to vypadá, že tohleto můžeme opravit. I tak nemůžeme, potřebuji ještě nějaký šutry, tak prosím dejte mě tady pár šutříků s tou nádhernou texturou a zalitý tím nádherným světlem. Teď už to můžeme opravit. Tak, máme opraveno. No a dneska poprvé jdeme cestovat časem. Koncept této hry je naprosto extrémně hustý, fakt jsem na ní čekal strašně dlouho. Zažijem tady toho podle mě extrémně moc a završuje to cestou do vesmíru a šilnýma věcma vesmíru. Na to se extrémně těším u toho traileru, já jsem extrémně slintal. No a jsme tady v první éře na tomhle nádherným souostroví a samozřejmě je to éra dinosaurů, protože tamhle vzadu už jednoho vidím. Trošku se bojím, že tu budou i větší, ano. Kriste pane, to je Tyrannosaurus, dobře. Pojďme se na to připravit, protože podle mě, jo, máme nazbírat nějaký šutry, nějaký bylinky, pak udělat maso a pokračovat. Takže moment, vidíte tady pro vás někdo někde šutr? A tady je jeden, dobře. Vy prostě absolutně nepoznáte, jestli je to jako item, který máte sebrat, nebo je to prostě součást mapy a to se mi na tom extrémně líbí, kamo. A nejde ten Tyrannosaurus Rex za mnou, že ne? Ne, vypadá, že jsme v suchu, takže já si jdu tady v klidu nafarmit šutry. Jo, ale tady rovnou máme nějaký bobulky, no tak to budu potřebovat. No, 36, to by mohlo stačit. A co já mám teda udělat? Počkej, já mám šutr. Šutr můžu mlátit, ale já šutry můžu házet. A prej mám zkusit ulovit dinosaura. Jsem úplně jistý, jestli jít jako šutrem proti dinosaurovi je to správné rozhodnutí, ale rozhodně nepůjdu tamhle, kde ty se tady vzal. No tak tohle v životě je tady něco jiného než Tyrannosaurus Rex? Hele, já potřebuji tamhle dozadu na toho malýho, anebo tam, hele, protože na T-Rexe já rozhodně nejdu a jako mám trošku strach. Ty vole, a nejde po mně, že ne? Já jdu tady radši nikde. Proč tamhle spadnu strom? Kriste pane, já už chci nějakou bezpečnější éru, jako nebudu vám kecat, ale éra dinosaurů není úplně nejbezpečnější jako éra. Ty vole, hej, už po mně tady někdo jde? Co tady boříš stromy? Hej, já ti dám, ty vole, dobře, já jsem ho trošku naštval, ale hele, pojď, půjdeš po mně? Co, nepůjdeš? Ty nepřelezeš šutr? Hlavně, že tady boříš stromy. Ty vole, ne, dobře, já jsem to měl, Ježiši Kriste, já jsem ho neměl provokovat. Carnotaurus, počkej, kam jdeš, kámo, proč boříš ty stromy? Pojď ke mně, nezdrhej, kámo, ty už víš, že jsem nebezpečný s těma šutrama. Yes, počkej, zemni! Trevo! Yes, je mrtvej, ale tam doufám nepůjde po mně jeho maminka, že ne? Že ne? Já si tady bych rád jen vzal jeho maso. Nečum na mě! Tak počkej, můžu tě, kámo. Yes, to je dinosauří masičko. To bude exkluzivní zboží. Chtěl bych cestovat časem jenom, abych prostě šel do současnosti a prodával ho na černém trhu. No takže to máme. Jo, a my můžeme i je jako ochočovat. Máme najít nějakého utaroptera a toho můžeme ochočit tím masem, ale jako nejsem si úplně jistý, který to je. Je to třeba tamhle ten? Budeš mě sloužit, kámo, nebo po mně půjdeš? Jako kdybych si mohl ochočit Tyrannosaurus Rex, byl bych šťastnější, ale kámo, seš to ty nebo nejseš? Puťa, budeš friendly, ty nevypadáš jako friendly, kámo. Počkej, zase já flaknu po něm to maso. Jo, počkej, to se mu líbí. Co, budeš se mnou, kámo, kámoš? Co, ne, nebudeš, dobře. Počkej, nech mě bejt, co chceš? Chceš víc masa? Tyba, nech mě bejt. Ty počkej, možná musím naplnit ten oranžový bar. Yes. Pojď, kámo, hlavně se mě neutop, když už do tebe investuju tolik masa. Taming Dinosaurus complete. OK, tak počkej, kámo, neutop. Já nemůžu jezdit! Já už teď tuhle hru naprosto miluju. No a podívejte se na mě, vypadám, že jsem jako na cestování časem velice vybaven, co se týče mého outfitu. Vypadá, že mám nějaký resistance trenky, ne? Nebo něco takového.
Jo, yes, to se mně líbí. A počkej, máme jít dál? Jo, a máme najít nějakou jeskyni, kde byl detikovaný nějaký ta časový rift? Znamená, že možná velice brzy opustíme éru dinosaurů, což jako bych si nestěžoval, protože tady mám trošku pocit, jako bych tu běhal nahej. Nevím proč. Bruh. Ale na koncept této hry, já opravdu jako jsem extrémně zvědavý, jak to bude fungovat, jestli to bude reálně fungovat a jak to bude dobrý. A co je horší, podívejte se, jak ta hra vypadá a mám pocit, že to vyvíjel jeden jediný člověk, co se mě absolutně nechce věřit, ale jako... Možná fakt, že jo. Jako ty možnosti dnešní technologie jsou opravdu neskutečný. A teda o technologii se mě zatím v této hře moc nezdá, kromě toho mýho časového jako zařízeníčka, protože tady běhám na dinosaurovi. Zkusím být více než obezřetnej, protože nerad bych tady narazil na nějaký překvápko. Ale jako náš dinosaurík vypadá, že je spokojen, já taky nemusím chodit. A to jak to ale vypadá, to je mazec. Ale chci se teda dostat k té jeskyni, ta vypadá, že až někde dál. Mapu nemáme, v této době hádám, že mapy úplně jako běžně dinosauři po kapsách neměli. A tady se trošku kouří, nebude to nějaký překvápko, že ne? Tebe asi pro... A ty jsi bídložravec, ne? To je, co to je? Jak se jmenuje? Brachiosaurus? Ne? Trice... Ne, já už jsem dlouho neviděl ruský park, jo? Pardon. Pardon za to nás osloví. Vylezl jsem na kopec a tamhle je tu... tak taky King of the Hill tohle. Kamo, tak jak epicky tam vypadáš? Kam můžeš mě říct, kam lezeš? Bude si mě všímat, nebo ne? Já hlavně teď, víš co nedělej, jo? Jsem přímo po tebou, kámo. Mě zajímalo, jestli můžu pochočit toho Tyrannosaurusa, já to musím zkusit. Hej, pojď sem. Okay. Počkej, ne, choď sem, nechoď sem. Kamo, co to je, tyba, to je lítající Tyrannosaurus? Ale dobře, to mi nevypadá dobře, kámo, pomoc! Počkej, já zdrhám. Kámo! OK, jsi v pohodě, pomoc! Co tam děláš? Nech mi ho, nech ho bejt! Kamo, co ty seš tady lítající, ty taky cestuješ čas. Počkej, já mu jdu hodit to maso. Nech ho bejt, návem si maso. Je dobře, to nefunguje, on mě zabil. Počkej, tak já zdrám, já okamžitě zdrám, ne. Já jsem říkal, že ta ena dinosauru je na prd. No tak to v pytli zabili, ty ne, chudák. Proč jsem si myslel, že můžu ochočit ty dinosauru za Rexe? Tyba, já tam mám ty věci, hej kámo, já je potřebuju, ale víš co, trhni si, nepotřebuju je. No já myslím, že dinosauří éry bylo dost. Můj malý dinosaurík je mrtvej. To si já myslím, že Tyrannosaurus Rex a já jdu radši. Tady někde do té jeskyně, protože tady je nějaká ta časová rifta, která by nás podle mě měla dostat dál a to bude ončo. Jako nejsem odborník, ale tohle rozhodně vypadá jako něco, co nás přenese dál. Můžem tady ještě někdo něco udělat? Ne, asi ne, že? No tak víte co, já nic nečekám. Já už si nechci zahrávat s Tyrannosaurusem. Tak jdem dovnitř, OK. No tak teď jsem zvědavý, kde skončíme. Yes, kde jsme to skončili? Tady hezký vodopádičky. No a žádnýho dinosaura nevidím, místo toho pronásleduju letící světlušku. A to vypadá, jo pozor, tady už jsme rozhodně někde v civilizaci. Tohle dinosauři nepostavili. Ukáž, a ty, my tam se asi nedostaneme, ale tam rozhodně něco je. Wow, okay, tak tohle jsou nějaký majský vesnice, ne? Nebo něco takového. Tak tady to mají hodně vymazlený teda. Okej, a tamhle, yes, to, jsem rád, že vidím kostru, jsem rád, že už je to jako jakýsi, já nevím, majský muzeum. Ty mě už, kamaráde, nic neuděláš, doufám. Tohle tady máme nějaký šardíček, dobře, a tamhle ta světluška nás pořád vede dál. Tak tyba, to je nějaký, já jako nerozumím tomu, co tohle je za civilizaci. Počkej, a nevypadá to, tamhle to je jak vršek nějaký kosmický lodi. Okej, cestování časem jako není sranda, protože přesně, pak nevíte, kde jste skončili. Tady pak nějaký starý jak je Egypt, ale jako běžně úplně tady to okolí tak jako nefíluje a prosím, žádný tady útoky na mě. Tamhle to vypadá jako komín, vole, Temelínu, takže já absolutně netuším, kde jsem. Tamhle to vypadá rozhodně industriálně. A nebude tohle jako nějaký hub, kde budu cestovat do těch různých časových linií? Jako zůstaňte se mnou, protože já bych vám to rád prozradil, ale netuším, tamhle vidím letadlo. No tak to bude 100% nějaký hub, tady určitě si pak budu vybírat ty časové linie, ne? Co to je za zvuk? Prosím, že jsem si nestáhnu hororovku. No ty hele, tady to je nějaký Titanic z lodí. Tak to a tady je ta okay. Tohle je ta raketa, no tak dobře. Tohle totiž podle mě bude, tady si budeme vybírat ty časové linie, já bych se vsadil. Nebo to je nějaká ukázka toho, co nás všechno možná čeká. A teda jako jestli mě někdy nějaká hra jako přesvědčila o tom, že ji chci hrát, tak je to tahle. Či to vypadá naprosto extrémně dobře. Aha, tady bychom se mohli dozvědět něco víc. Světluška nám ale pořád ukazuje cestu, tak běž. Ale tady je nějaký větší ten chart.
Počkej, co jsem to udělal? Jasně, tohle mám použít proto, abych šel do primitivní éry. Jo, takhle, já jsem si tím nabil ten svůj přístroj. A tady si budem vybírat ty éry, do kterých chceme jít. Máme tady dinosauří éru, tam už nechci. A můžem jít do primitivní éry, takže to bude nějaký pravěk. Možná něco lehce potom. No a jsme tady. No jasně, a tu dinosauří éru vypadá, že jsme splnili celou. Teď tady máme primitivní éru, kde těch úkolů bude mnohem víc. No a tady už to vypadá mnohem bezpečněji. No a pokud chcete, abychom v čase cestovali i dál, eventuálně se podívali někam do současnosti a do budoucnosti a do vesmíru a vlastně kamkoliv nás ta hra zavede, tak rozhodně lajkujte, protože tohle vypadá, že bude zajímavá jízda. Čau, čau!